Dobrý den. Vítám vás u letošního posledního dílu pořadu v souvislostech. Ohlédneme se za rokem, který právě končí. A většinou bývá tento konec provázený veselím, vtipy a tak dále. Je na ně čas a jak může pomoci kultura? Tak to proberu s mým dnešním hostem a tím je Jan Burian, muzikant, textář, spisovatel, možná ještě mnoho dalšího. Dobrý den. Dobrý den. <laughs> Kam se e, posunula společnost za ten poslední rok? Jak vy to vidíte? Posunula se někam? Posunula se trošku zhrubla. Zhrubla v tom, že už je to vidět na takových detailech, obyčejných věcech, jako jak se řídí, jak řídí lidi, jak, jak na sebe v tunelu Blanka najíždějí, přestože se nemají kam uhnout. Takové věci se dějou a zase se říká, že tak, jak se řídí, tak se pak žije ve společnosti, tak možná se to přenáší z toho tunelu Blanka do té celé společnosti. To mě trošku. Trápí. Ne, že bych z toho byl nějak fatálně nervózní, to zase ne, ale je to nepříjemný, protože se tím vzdalujeme té příjemné západní civilizaci, kterou já mám rád a kam jezdím a kde se cítím uvolněně a kde jsou lidi na mě hodní. A když jdu v Londýně, což se mi moc často nestalo, v metru a někdo se mi jenom přiblíží, tak už se mi omluví. Mm -hmm. Potom, když jsem byl v Moskvě, tak když jsem byl v metru, tak mě odnesli do jiné stanice, aniž bych chtěl, protože teď prostě bylo hodně lidí a parkuje se tam na přechodech pro chodce. No a my si můžeme vybrat ten model civilizace. Buď se vám někdo omluví, že se vám jenom přiblíží, nebo vás někdo odnese kam nechcete, tak z toho můžeme vycházet. Je to tak, myslíte, rozdělené, že buď ta východní mentalita, anebo ta západní? Já nevím, jestli je to mentalitou, ale je to prostě určitou nevychovaností. A náladou, nebo nevychovaností? náladou, možná nějakým strachem, možná nějakým, nějak něčím, co jsme zdědili už po staletí, že tady vždycky někdo sem přišel a zavedl nám tady něco, co se nám nelíbilo a my jsme to přesto přežili, přežili jsme ho a všechno jsme zvládli, ale nějak jsme neuvěřiví a nejsme prostě přátelský k lidem, kteří sem přicházejí, ani k těm, kteří vlastně už teď jsou naši sousedi třeba. Kdybyste měl vybrat jeden, dva milníky toho loňského roku, které vás osobně nejvíc oslovili, tak co by to bylo, jestli je možné takhle krátce? Já vzpomínat? vím, že jedna chvíle bylo, byly volby, ty byly jasný, protože to byla hranice, kde se ukázalo, jak ta společnost myslí, jakým způsobem, co vlastně chce a co, co lidi chtějí. To jsem si trošku připravil jako 21. srpna 68, ale, ale za chvilku jsem to zaplašil, tu myšlenku a přestal jsem panikařit a myslím si, že zase žijeme dál a budeme s tím muset časem něco udělat, aby ta společnost nešla tam, kam by možná někteří rádi chtěli. Kde se vzala ta naděje? Jak jste zaplašil tu myšlenku, že by to mohl být nový srpen 68? Já vždycky, když si vzpomenu na Komenského, tak si říkám, ten člověk že v 17. století za 30 lety války. Co, mi, co nám se ještě může stát horšího? V podstatě nemůže. No a to je možná taky otázka, protože nám se vede v celku dobře, uh, i obecně, ačkoliv samozřejmě jsou rozdíly v té životní úrovni uh, v různých částech republiky. Pořád ještě se nemusíme ničeho výrazně bát, uh, chodit po ulici, nakupovat uh, na životní potřeby, taky ty peníze máme. Tak uh, proč vlastně si myslíte, že jsou lidé tak naštvaní, jak jste to popsal na začátku? To, kdybychom věděli, tak. Můžeme tak kandidovat kamkoliv. Myslíte, ale... že by nás zvolili? Nezvolili, ale měli bychom za sebou aspoň pár známých, kteří by tomu rozuměli. Ale víte se, já si myslím, že to, to se dá těžko říct, jako, čím to je. To, to je nějaká men mentalita. Já jsem si kdysi říkal, jo, to je těch 40 let, to je totality. A pak mi můj kamarád, který žije v New Yorku, říkal, víš, já jsem tady poznal tolik lidí, kteří byli opravdu hodně bezcharakterní a přijeli sem před únorem nebo těsně po únoru. Žádný komunismus nezažili to je nějak v té české povaze. Tak já nevím, jestli to je v český povaze, jestli se to tahne už od té doby, co jsme místo toho, abychom stavěli parlament, stavili Národní divadlo, protože Maďaři stavěli parlament, čeho? Na které nejvíc e, přispěl no. císař. No, no, ještě navíc. Takže jestli už se to od té doby traduje, že my jsme takový jako bojovníci jenom tak jako v hospodě a vlastně potom máme teda to, ten nárok na to, na všechny nadávat. Ale mně se to tak nezdá. Já vlastně, víte co, já mám ten český národ strašně rád a mě teď pár lidí z takový divný hysterie říkalo, teď bys měl emi on měli, měli bychom emigrovat. Jo? Nebo já bydlím blízko letiště, tak jako, ty to máš dobrý, ty jsi blízko letiště emigro. Ale za prvé se tady neválčí, za druhý se tady nezavírá ještě pořád. Za třetí se tady všichni lidi máme relativně jako opravdu hodně dobře, když to srovnáte s celým světem. A za, za čtvrtý, my máme přece zodpovědnost za tu zemi, něco s tím udělat. My jako nemůžeme teď tady si užívat a pak se říct v jednu chvíli, aha, no tak já se na to vykašlu, vezmu si ty penízky, co jsem si tady nakrát a odjedu do Brazílie a tam si postavím baráček. Mm -hmm. No, to je taková takový tendence určitý vrstvy společnosti to udělat, že jako my teda budeme emigrovat, co my se na to tady vykašleme. A to mně přijde strašně nepoctivý a vlastně hloupý, protože dokud není hlad a dokud opravdu není teror, tak není důvod utíkat. Jo? Já jsem si vzpomněl na mýho tatínka, což je taky legrační, protože to je kontroverzní myšlenka, můj tatínek byl komunista že on v roce 39, když přišli Němci, tak on se rozhodl, že tady zůstane. A věděl, že půjde do koncentráku. A do té doby nešel do toho koncentráku je na přímý příkaz eh, toho Franka, to on měl přímý příkaz od Franka, ža, eh, návrat nežádoucí. A do té doby on dělal to divadlo, jak nejlíp uměl. Ono prostě člověk asi musí, má nějakou zodpovědnost za tu zemi, kde žije. Kde byste kde chtěli začínat znova? Nebo ještě myslíte si, že by dneska Češi byli jako, jako příjemný přistěhovalecký, jako část těch přistěhovalců z Čech, který sami ne, ne, nevezmou, vezmou 12 uprchlíků za rok, což a je můj než poslanců, tak že jich vezmou teda, že teda budou hned na ně všichni čekat a říkat, vy jste takový byli Va, tak teď my budeme taky na vás bezvat. To myslím, že ty časy už jsou pryč. Jsme si vybrali už. Nicméně dá se pochopit, alespoň z části, že lidé se bojí, protože vidí, že v západní Evropě dochází k teroristickým útokům a je to možná bezprecedentní situace pro mnoho lidí v Česku, protože to zkrátka ve svém životě nezažili, aby tak často po sobě se stávali terči teroristických útoků lidé v Londýně, v Paříži. Já nevím, ty teroristické útoky podle statistik byly v 60. letech ještě větší než dneska. Ale, Ale lidé si to možná nepamatují. No protože žili za železnou oponou? Tak to bude ono. Prostě nedostatek Nevěděli informací. A ten nedostatek informací je jaksi všeobecný. To je za části zřízeno, že jsou informace prostě potlačovány, některé se nedávají, aby, aby lidi nebyli moc spokojení. No a potom jsou tady lidi, kteří opravdu chtějí, aby lidi byli otrávení, aby, aby byli naštvaní na demokracii, na západní způsob života aby se jim nelíbilo, že jsme v NATO nebo v Evropské unii, aby zapomněli, že všechny kruhové objezdy jsme tady postavili teď díky Evropské unii, ale prostě možná ani nepotřebují ty kruhové objezdy, protože stejně nemají auto. Podléháme cizímu vylivu v tomhle propagandě? No já myslím, že to je statisticky teď dokázáno, že jsou tady ty, ty vlivy z toho východu. V... Zdravím parlamentní listy například a jiné čtené, čtené, čtená média, kde, kde se to prostě docela jako, řízeně, jak si ta nálada tady mění. A destrukce Evropské unie, to je jeden z úkolů, o kterém už dávno se mluví. To, to mají na východě moc rádi, no, destrukce Evropské unie. Ale to není nic nového, to se dělalo ve starém Římě taky, že jo? když jste chtěli nepřítele porazit, tak se to nejdřív pořádně roz, si rozdělili. rozdělili a rozhádali. A pak, a pak, panovali. Už, pak už se panovali. Hmm. A když mluvíme o Evropě, tak důvěra v evropské instituce je v Česku hodně nízká, dá se říci, že pořád slábne. Vy se cítíte jako Evropan? No jistě, já si A nemáte cíti. s tím problém, že ta Unie nám zasahuje do života až příliš, jako někteří lidé? Statistických ne. je dost v Česku. Já nevím, jak je to statisticky. Nebo podle Ani se neumím představit někoho takového, kdo takhle uvažuje. Protože já jsem teda byl jaksi kosmopolita už v době, kdy, kdy ještě se to, jsme nebyli v Evropské unii. Ale vždycky, když jsme chtěli do té Evropy, takzvaně, to byla taková doba, doba vzpomínáte si, jak jsme chtěli do Evropy. A já jsem si to představoval ne jako, že podepíšeme ty ekonomické a politické dohody, ale že chceme do Evropy jako civilizačně, že tam patříme, že máme stejný pohled na to, že třeba násilí má být co nejméně, že lidi mají být k sobě laskaví, že mají být nějaké sociální jistoty, který v opravdu třeba v mých oblíbených skandinávských zemích jsou krásní a fungují že máme ten humanistický model zelených lidí v západní Evropě, že tam chceme, že chceme do ty tý kultury. Ne, že chceme mít se jako tak dobře, to se můžete mít kdekoliv skoro dobře, když se dost nadspete a, mm -hmm. a to. A tak myslím si, že o tohle se upustila. To byl první chyba, že my jsme ty dohody podepsali a pak se přestalo mluvit Najednou se přestal mluvit o tom, že chceme do Evropy. Jako by jsme tam už byli, ale my tam nejsme. To stačí, když se podíváte na to, jak, jak se chovají lidi na ulicích, jak se chovají k sobě jak to, jak, a jak se chovají v Berlíně. To je prostě tak velký rozdíl, že jako prostě nelze s tím nějak nic jiného dělat. Prostě tam ještě nejsme. Tak já tam chci, mně se to líbí, mně se líbí ten, ten, ten evropský míru, milovný život s, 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 a budoucnost té Evropy mně připadá krásná. Myslel jsem si, že to je cíl nás všech a že budeme šťastní, až tam budeme. Ale ten tlak proti tomu je strašně veliký a myslím si, že hodně lidí se strašně snadno chytí na nějaký takový keci, že nám chce Evropa zakázat olomoucké syrečky. A v tu chvíli se prostě z, zbouří, ale nikdo nem, není, kdo by dělal ten protitlak a říkal, co, co ta Evropa potřebuje. mezi politiky, elitami, lidmi, které jsou myslím si že elity on, on, a média a elity, že naprosto zklamaly v poslední době. Média také. Mají svůj no. díl z odpovědnosti, podle vás? Já si myslím, že velký. Já si myslím, že téměř rozhodující, ale, ale není to vina několika novinářů, kterých si velmi vážím. Ale je to vina té koncepce. Ta koncepce, která spočívá v tom, že informace je vlastně zboží, že se má prodávat, hlavně, že máme mít velkou sledovanost. A to je základ. Že to je vlastně něco jako zábava, ty, ty informace. Ale ono to tak není. To veřejnoprávnost, o kterou tak velmi usiluje ten okomůr, aby zničil, tak ta je tady proto, aby nás vzdělávala, aby nám dávala něco, co si nemůžeme dovolit. Co třeba ne, nechtějí sledovat sousedě, ale my to potřebujeme. Potřebujeme vzdělání, potřebujeme srovnání. Když se je jenom, jaký jsou pořady, Třeba v televizi o, o, cestova, o cestování. Jo. Tak já si, kdy, když si pustím denně televizi, tak tam mám nějaký pořad, kde plavou nějaký žraloci v dalekém moři, mm -hmm. kde jsou ostrovy s divuchama, kterým jsou sice milí, ale jsou furt stejný z mého pohledu. A těžko ale, ale se vy... tam kdo podívá z Česka, tedy Dobře, možná pár možná lidí. proto, protože tam ty lidi podvědomě chtějí, ale nikdy se nedovím, jak se je v Rakousku, jak se je v Dánsku. Mm -hmm. A protože se to nedovím, tak nemám srovnání a říkám si, to je ten zlej Brusel, jako byla předtím zlá, zlá Vídeň, teď je zlej Brusel. A to se myslím, že je základní problém, protože my ztrácíme ty normální vztahy, nejsme hloupí, nejsme informovaní a potom se necháme nádherně napálit na nějakou pitomost, jako jsou lomonský syrečky nebo ještě něco takového strašnějšího. Žárovky? Žárovky. Byli. To je paráda, žárovky. Mm -hmm. To je věc. Vy jste hudebník, tak uh, živé koncerty setkáváte se tam s lidmi po celé republice. Mě by zajímalo, jakou roli by měla hrát teď kultura? Hudba. Kultura vždycky, vždycky je, je, je e, strašně důležitá pro sebe sebeuvědomění člověka, jaký je, jaký jsme, jak myslíme, jaký máme city, kam směřujeme, co, odkud přicházíme. Prostě Kultura je věc sebereflexe, a když nebude kultura, což byla taková ta představa, že bude jenom zábava, anebo že teda ta kultura není potřeba, že stejně jenom pořád natahuje ruku, jak se ká, chce ty peníze. Nadstavba. Nadstavba. To je blbost, to je stejně důležité jako zdravotnictví a školství. My si musíme říct, jaký jsme, aby jsme věděli, co máme dělat. Když to nebudeme vědět, tak, tak zase budeme manipulovatelní a snadno si s náma každý udělá, co chce. A ten, ten model světa Alduza Huxleyho konce civilizace nebo Orwellov je tak strašně nám blízko už, protože ta technika je tak vyspělá. My potřebujeme duši a ta kultura přináší tu duši. A když se tak povídáte s lidmi, mají touhu se kulturně vyžít nebo po kultuře, po krásnu? Já to, mám prostě štěstí, protože samozřejmě já jezdím do opravdu skoro všech měst, jako postupně, tak ne vždycky, ale, a všude potkávám lidi, kteří tuhletu touhu po nějakém zážitku kulturním, po nějakém třeba po poezii, což může připadat někomu úplně nesmyslný, po normálním slově, po, po něčem, co není hysterie, po něčem, že nikdo nikomu nenadává, ale prostě posloucháte myšlenky a přemýšlíte si o tom. Já ty lidi potkávám, já bych mohl žít vlastně v takovém getu, oni tomu říkají bublina teďka. To mě baví ta bublina, protože se mi líbí ta bublina, že se dá zvětšovat různě. Tak. Mm -hmm. Ale fakt je, že je to strašně důležité, aby to bylo právě pro mě, abych si říkal, že jsem se nezbláznil. A to já cítím, že jsem se nezbláznil, protože ty lidi opravdu. Potřebují normálně mluvit s někým a potřebují si o někoho opřít. Tohle tu funkci by měl mít ten prezident, řekněme. Kdyby přišel, jako je v Dánsku, Dánská královna vždycky přijde, pronese projev a všichni jsou takový jako spokojení. se a jsou spokojení. Protože jim řekne, že to vlastně děláme dobře, ten život vlastně za to stojí. Máme věřit v něco, nemusíme věřit v Boha, ale můžeme věřit aspoň v něco ve smyslu nějakého života nebo něčeho. A měli bychom se k tomu na všemu stavit pozitivně a měli, by, měli bychom být na sebe hodní. To mě stačí, takový prezident. Jo. Měli, ale ty lidi to nemají. Ty lidi dneska hledají to slovo, kde se dá, kde když na ně někdo ví, promluví, tak jsou schopní na něm jít opravdu a, a nosit mu svačiny. A když jsme u toho a když to nedělají politici, je čas na angažovanou kulturu, na angažované umění. Dá se to srovnat s rokem, tedy s dobou před rokem 89, nebo to už je příliš? Já si myslím, že každý umění, pokud je to umění, je angažovaný. Jo. To, je jako, to neznamená, že by bylo v, v politice. Ale to znamená, že je třeba o stáří nebo v lásce, ale je to poctivý. Když je to poctivý, tak je to angažovaný, protože člověk může srovnávat, může se vyvíjet, může si říct, to je blbost, to si nemyslím a tak. Prostě je to, je to něco, co vyvolává nějakou akci, nějakou reakci z těch lidí. E, co není angažovaný, je zábava takzvaná. A to je ta zábava, která nás má rozřechtat, pobavit a to je všechno. Třeba a očas, na Silvestra. Třeba Televizu. na Silvestra, to je nejlepší na Silvestra. To je člověk jak zmácený, že od rána vidíte pořád toho našeho Milio Felixa Holzmana, proč je nic jiného už nikdo jiný, už lepší nikde. Ještě ománkový víno. Možná o Ankoj víno a toho bohouše. Ale víte co? Já si myslím, že ta kultura právě je v tom úžasná. A ona je potlačovaná neustále, potlačovaná něčím. Nějakými těmi lidmi, co by chtěli hrozně rychle vydělávat na zábavě. Nebo lidmi, kteří chtějí mezi zprávy do rozhlasu strkat nějakou vytspávku, aby aby to rychle uteklo, aby to, aby o tom lidem museli přemýšlet. Nebo mezi dvě reklamy. Tam se strčí hudba, písnička. Uh -huh. Ale to nejsou ty písničky, které já mám na mysli, ty umělecké věci, které se odehrávají v klubech, na internetu, v divadle v různě, který si lidi nacházejí, poslouchají. To je jiný svět. Ten, ten svět ty kultury se také rozdělil a oddělil se. Tento oficiální umění se chová velice komerčně. A je to vlastně jako, když si prodáváte košile. Poslední nejlivší, největší hitbu, až někdo složí píseň, kupte si mou desku, kupte si mou desku, protože o nic jiného nejde. To se zaciklí. No, to se zaciklí a pak to všichni koupí. Mm. I Já to budu mít doma, a to vím. Ještě jednu věc se chci zeptat, když končí rok 2017, tak na co se těšíte, jestli to můžete radit v roce dalším, 2018? Já jsem chtěl říct, že se těším na rok 2018. Jako na celý rok? Já se těším na všechno. Já, jsem, já, já, já mám rád sv. Františka z Assisi a ten říká, neočekávám nic a proto se budu radovat i ze všeho. A já teda musím říct, že přesto přeze všechno, že... Člověk se propadá studem, když poslouchá naše zvolené představitele. Neříkám všechny, samozřejmě naštěstí ne všechny, ale skoro všechny dneska. Tak přesto přes všechno to není. Život není jenom naši zvolení představitele, život je daleko Zajímavější, širší se je spousta věcí, které se týkají celé společnosti. Nedávno nějaký ekonom říkal, že vlastně to je úplně jedno, kdo tady vládne, že ta ekonomika stejně funguje. no, Protože jako To je samozřejmě, já to nechci bagatelizovat, to samozřejmě tak není, protože jsou ty problémy, které můžou vyústit nějakou diktaturu nebo nějaký velký problém. Ale v zásadě to také, rodina tady také existuje a je o to, jestli máme dobrou, anebo jestli to svádíme nad politiky, že nám zařídili blbou rodinu. A to si myslím, že je největší nebezpečí, že budeme prostě hysterický, ustrašený, nervózní a budeme si kazit život, který nemáme tak dlouhé, jak to tak původně vypadalo. A budeme se kazit jenom proto, že nejsme schopní se postavit těm problémům, který jsou a to přece není tak, tak jako těžký se, se, si říct, já mám tyhle a tyhle problémy, no tak co? No tak si budu řešit, když to nepůjde všechno, vyřeším aspoň něco. To je jako s nemocí, musíte si prostě Musíte se uzdravit a dát se do toho a, a žít stejně, i když máte nějaký handicap. Prostě žijete dál. A my musíme žít s takovou handicapovanou vládou a budeme s ní žít. A my ji zase zvolíme jinou, protože ona zase nezvládne to, co slíbila. Takže to se tak stává v historii. Uvidíme, jestli na to dojde už v roce 2018, ale každopádně děkuji Janu Burianovi. Já taky. Naschledanou. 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 To byl poslední díl letošního pořadu v souvislostech a já se těším v tom dalším roce na viděnou.